Sčítání a očítání dvojciferných čísel, strana 38, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si slovní úlohu. Tři rybáři se dohadovali, kdo z nich ulovil největší rybu. Rybář vychloubal, hlásil délku 76 cm rybář chvástal 87 cm a rybář přeháněl 91 cm. Protože nikdo nikomu nevěřil, ryby společně přeměřili. Takže přeměřená ryba vychloubala ha, jenom 66 cm, chvástala 47 a přeháněla 41 tak to by zasloužilo, aby jsme si o tom udělali takový zápis. Takže jak to bylo? Vychloubal. Napíšu zkratku jenom velké V. Co hlásil? Hlásil, že ulovil rybu, která je dlouhá 76 cm, ale pravda byla 66 cm. Takže v tom prvním sloupečku budu psát, co hlásili a tady budu psát, co byla pravda. Chvástal, tak ch jako chvástal, co se chvástal, chvástal, 87 cm, 87 cm a jaká byla pravda? Pravda byla 47 cm, no tak to, to teda je pěkně rozdíl, pěkně lhal. A přeháněl, přeháněl 91 cm, takže P jako přeháněl, přeháněl, přeháněl 91 cm, a pravda byla, jej, je, 41 cm. Takže, fajn, vezmeme si pravítko, podtrhneme si zápis a určitě se nám to k něčemu bude hodit. Tak, Ačko. Který z rybářů byl nejlepší podle jejich tvrzení a který ve skutečnosti? Takže nejdřív to jejich tvrzení, tak to si srovnáme podle velikosti. 76 bylo nejméně, 87 a nejvíce 91. Takže e, nejlepší podle tvrzení, podle toho, co tvrdili, byl přeháněl, ale jaká byla pravda? Čili ha, přeháněl, nejvíc přeháněl, ale pravda byla, že jeho ryba byla nejmenší, potom 47. No a ten co? Koukám, co nejméně přeháněl, ten vychloubal, měl nejdelší rybu ve skutečnosti. Takže jsme to porovnali, podíváme se, zase jsme to udělali správně, ano. Přeháněl, nejvíc přeháněl a ve skutečnosti byl nejlepší, vychloubal. Výborně. Podíváme se na úlohu B. Tak. kolik centimetrů si každý rybář přidal? No tak tomu vlastně využijeme pěkně tu tabulku, protože to je vlastně rozdíl mezi tím, co hlásili a mezi tím, co byla pravda. Takže 76, tentokrát nepoužijí centimetry, takže je nepoužijí ani ve výsledku, minus 66, kdo bude rychlejší než já, rovná se 10, 10 čili vychloubal si, přidal 10 cm, dále chvástal, 87 minus 47. Tak, minus 40 je 47, minus 7 je 40. No, tak ten teda se chvástal o 40 cm. No a poslední byl kdo? P jako přeháněl. Takže ten říkal 91. Pravda byla 41, takže to je 50. Tak ten ten dá se říct lhal nejvíce, ten lhal o 50 cm. Je to tak? Vypočítali jsme to? Ano, 10, 40, 50. Vy k tomu můžete napsat podobné odpovědi slovním úlohám a teďka C. -čko. Kolik centimetrů by měřila chvástalová ryba, kdyby byla o 13 cm delší? Chvástalová ryba. Chvástalová ryba, chvástal, jeho ryba měřila 47 cm, takže tady 47 a tentokrát si ty centimetry tam dáme, budou i ve výsledku a má být o 13 cm delší, takže když je něco delší, tak přidáváme plus 13 cm Rovná se, můžu si to, kdo to neumíte v hlavě, můžete si to napsat pod sebe. Takže 47 plus 13, vezmeme si pravítko, potrhneme. 3 plus 7 ze spoda nahoru rovná se 10, 0 napíšu, jedničku připočtu, 1 plus 1 rovná se 2, plus 4 rovná se 6. 6 napíšu, takže 47 cm plus 13 cm rovná se 60. Centimetru. Takže kdyby chvástalová ryba byla o 13 cm delší, měřila by 60 cm a je to tady zkontrolované. Tak, co vy můžete tady? Můžete ještě porovnávat délky ryb, no a nebo můžete třeba navštívit nějaký rybářský kroužek a zeptat se jich, jakou rybu ulovili, oni vám něco řeknou, no a potom jim ty ryby můžete změřit. Ale. Máte tam rybářský kroužek? Jestli ne, tak si to můžete klidně i vymyslet.